Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u další recenze. No a tímto videem zakončíme recenzi tanků, které jsou nyní k získání v Mad Games eventu. A je to nastroj, který je v té hře už opravdu dlouho a je to nastroj Tankenstein. Stroj Tankenstein se dal poprvé získat v roce 2015 na úplně první halloweenský event, kde jste museli během 14 dní najezdit, myslím, pokud se nepletu, nějaký milion Milion expu, nebo něco takového. Ten event byl pro lidi, kteří opravdu neměli vyloženě moc času, nebyl udělatelný, musel se dokupovat. Ovšem, ten karát ještě dohodu nehrál tolik hráčů, že ten tank nevídáte příliš často. Nicméně je to takový docela symbol tohoto nebo těchto všech warg hellovínských wargaming eventů a sám se pokusím tento stroj na svém účtě mít. Jestli ho teda budu muset asi dogoldit, ale je to prostě, je to prostě sběratelský kousek. No a v této recenzi se na tento stroj podíváme. pokusím se opět, aby ta recenze nebyla nějak extrémně dlouhá, pak si zahrajeme pár bitev s tímto strojem v Mad Games modu. Tak, koukneme nejprve na jeho děla. tento stroj má dvě děla, jednu 105 mm a jednu 130 mm. 105 mm dílo je úplně stejné dílo, jaký najdeme na stroji T29 nebo T32. To znamená 198 penetrace na AP, 245 na Goldu, 53 na H, Alfa 310 na AP, 260 na CR, 400 na H. Přesnost 0,385 m na 100 metrů a 4,3 čas zaměření. Rychlost střelby, ta nám to ukazuje 5,7 5,7 ran za minutu, to znamená nějakých 10,5 sekund nabíjení. Já přinesem jsem tenhle stroj s tímhletím, dělem, s tímhletím dělem, nikdy nehrál, protože podle mě tam je lepší tohleto dělo. Je to 130 mm, už jenom podle statistik penetrace a damage můžeme zjistit, nebo si můžeme odvodit, že toto je dělo, úplně to stejné dělo, co má SU100Y. To znamená mírná rychlost nemírná, mizerná rychlost střelby 3,52 ran za minutu, to znamená reload nějakých 15,5 sekundy, 15,5 až 16 sekund. Průbojnost na standardní AP je 196, při průměrné damage 460. Na prémiovém AP nám klesá penetrace na 171 mm, ovšem se nám zvedá damage na 530. No hečka 65 mm průbojnosti 600 alfa, přesnost 0,4 1,3 m na 100 m je to docela málo, dělo rozhodně je vhodný na boje spíše zblízka a čas zaměření 5,1 sekundy, takže to dělo je opravdu takový, to, že musíte doměřit. A i tak je možnost, že minete. Ale když už trefíte a penetrujete, tak to nepřítele opravdu štípne, Ozvláště, když potkáte šestky. E, stroj má základu 1350 HP. E, co se týče pancíře, tak zepředu máme 200 mm, na boku 80, zezadu 60, pardon, zezadu taky 80. Co se týče věže, tak ze předu máme 150 mm, z boku 120, zezadu 80. Uh, je, myslím, na první pohled patrný, že tento stroj je složený z podvozku Tigra P, stokový věže KV4 a právě dělá buď z T29 nebo z SU-100Y. Takže je to Tankenstein, je, je to prostě kombinace, mutace více rozstrojů. A proto taky ten pancíř ty grape na, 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 co se týče podvozku, takže ze předu střílet do vany, případně sem do těchto těch čtverečků. Pokud máte dostatečnou průbojnost, tak prostě sem do těchto míst, kde je tě, o něch 200 mm, pak do, sem do těchto míst, kde je přes 200 mm díky úhlu. Se strojem se dá i mírně sidescrapovat, nesmíte to přehnat, protože ty boky nejsou zase tak silný, ale jde s tím něco odrazit na ten sidescrap, No a věž tady probít rozhodně do kopule, kopule je veliká, pokud máte slušnou penetraci, tak můžete brát tento stroj hezky pod dělo nebo vedle mantletu. Co vybavení? Tak já bych rozhodně zvolil hydraulický nabiják, nabiják děl se to jmenuje, abych rychleji nabíjel. Dále vylepšené moduly, to proto, protože vylepšené moduly vám Opětinu redukujou poškození způsobení ramingem, což se v Mad Games opravdu hodí, protože tam do sebe naráží úplně všichni. Pak optiku, stroj má velmi mizerný, 230 základní dohled, to znamená, že dohled je fakt mizerný, já i s optikou a pokud se nepletu s velkým žrádlem, je tam pouze 256 metrů. Pak tam mám samozřejmě obě vylepšení na chování děla, lepší pancíř, protože ty 4% k tomu předku toho stroje jsou docela signifikantní bonus. Akcelerátor motoru, no to je tam proto, abych byl pohyblivější. Pak tady mám toolbox, což jsou nástroje, o třetím rychleji opravuju. No a pak tady má systém doručení doplňků, to proto, abych rychleji rechargeoval. Spotřební doplňky, klasicky sada nářadí, víceúčelový balíček a adrenalin. Zásoby jsem zvolil e, obě, paliva a velký žrádlo, protože stroj má maximálku pohou pouhých 35 km za hodinu, což není tak málo, ale ani, ta, ani tak moc. A jenom nějakých 13 Kč na tunu, to znamená, že zlepšit to trochu není vůbec e, špatný. No a stroj má 30 kus z komunice, i na SU-100Y to vozím krásně na třetinky 10-10-10, takže toto to je za mě do, doporučen AMO setup když se koukneme na modifikace, které nám nabízí Medgames, tak tady máme výboj poločasu rozpadu, což je perk, který vám o 50% zlepší, zvýší alfu, ale sebere vám čtvrtku HPček. A pak je tady uranový štít, který snižuje damage, kterou do vás nepřítel dá. Takže už to nebudeme dále natahovat. Pustíme se netka do hry. Dáme si pár bitev v Medgames a uvidíme, jak to jde. Uh, včera bylo uh, na Mad Games uh, v Q, tam byly až stovky hráčů na týrech, teďka tam byly řády desítek, uh, někde ani ne těch deset, takže uvidíme. Hnedka nám to hodilo krásně, uh, krásně šestky, takže to bude brutální, protože s trochu štěstí si vypnu například t ku na ránu, tak, jsme na té nové mapě Pustina, což je mapa speciálně pro event Mad Games a po konci eventu zmizí. Já teda pojedu tady na Ačkovou bázi. stroj disponuje, pokud nepletu, 5 stupni deprese. Což je docela slušný, jelikož SU-100Y má pouze 3 stupně. Tak, dáme tady hnedka jednu stupní ránu. Bohužel tato rána nevyšla podle plánu. No přímě nechápu jak tahle rána, nebo spíš kam jsem tuhle ránu bouncnul. E, všem v zápětí si zapnu ten poločas rozpadu, přijdu sice o nějaký HP, ale budu mít největší alfu. Ten čas nastal právě teď. Tak kolik dáme? 822 na týru, na týru 7, to je hodně slušný. Bohužel ten jak pan mě tamhle rozebírá. A stihnu ještě jednu ránu rozhodně, s tím poločasem rozpadu a to VKPčko zabiju na ránu. Přesně tak, e, takže <laughs> e, Modifikace pro tento stroj jsou více než jsou více než dobré Bohužel mě ta kv2 blokuje a kluci na šestém týru jaksi neví, že e, Se můžou splnci navzájem oživovat To znamená, že naše tady kv2 a nejenom ta kv2 Ale třeba ten Arl má podle mě e, Schopnost oživování vůbec neoživuje Což je trošku škoda, Tam na kv2 já se zapnu počas rozpadu, přijdu o nějaký hápka, ale zabiju si KV2 na 860 HP na ránu, což je hodně slušný. Tak KV2 mě teď celou bitvu blokuje. To je prostě škoda, nevím proč to ty lidi dělají. Tak já, já pan by tamhle mohl vět, že taky dělá. Takže já mu dám, mohl bych ho zabít. Bohužel mi padl malej v úzovkách malý rol, jenom 820. Všimněte si, že celou bitvu střídím ty goldový HP. Jsou teda dražší, ale uh, podle mě je lepší dát větší damage, nešli než, li, než li nějak uh, um, kredity, obzvláště když se jedná o, o účet, kde mám kreditu více než dost. Tak, super. Tadyhle jsme vyřešili 3485. Ještě zbývá tadyhle ten Churchill, který ho zabiju nejspíše já. Zabiju ho já, 4300 damage. A mám to KVS, který jakmile vyjede, tak umře, protože já mám nabitý polčas rozpadu, bohužel ten jak mě zabil. A to je škoda, protože já mám, protože ta kv tu sama nevyhraje. Teďka se ještě navíc ne, ta kv Musí zabít to Ta kv hezky zabila jak Pantra, to je hodně dobrý. Teďka pokud stihne nepřebít, tak bude moc tu, K tu KVS APčkem zabít. No, tento hráč je trošku zmatený. A trošku postrádá smysl orientace. Je to škoda, kdybych přežil, tak tohle byl náběh na téměř tisícovou bitvu. No, já bych tu KV dvojkou, jak se prostě na to KV skoro rozjedu a neřeším to. On místo toho kepuje bázi. Hmm. Ale podle mě krásná ukázka toho díla s goldovými APčkama, kdy časem rozpadu prostě dáváte za 800 a je to docela, je to docela brutální a sedmičkový TDčka, teda, pardon, šestkový TDčka vypínáte na ráno. A to nemluvím ani o Hčkách, s Hčkem byste vypli třeba i Borsiga. Tak doufám, že probije to KVSko. Tak, výborně. Takže tato bitva je vyhraná, KV, KV2 si. Nakonec, pojistila třetí kill. Takže spolu máme 6 kg, 4300 damage. To je docela pěkná hra. Koukneme na, ještě výdělky. Nemám zaplý žádný booster, vydělal jsem 121 000 hrubýho, to znamená tento stroj vydělává, je pravda, že toto byla hodně, hodně dobrá bitva na sedmičku, ale všimněte si, že když střídím ty goldový AP, který prostě stojí, těch 3600 kreditů, tak jsem jenom 25 hodil za munici a viděl jsem teda jenom 66 000 čistýho. Každopádně vrhneme se hned do další bitvy, protože je to opravdu stranda. S tím polčasem rozpadu na tomto ta stroji a v osmičkách. Tam je hodně potenciálně damage, takže tam by to mohlo být opravdu zajímavý. Já v těch, já v tom Mad Games modu rád jezdím na Ačko. Takže Zkusím náš tým nahánat právě tímto směrem. Vidíte, že strojice velmi pomalu otáčí. Hlavně se mu pomalu otáčí podvozek. Víš, se mu otáčí relativně rychle, ale ten podvozek je fakt plečkojní. No a ta maximálka taky nějak extra. Má to 35, ale než se na těch 35 dostanete, tak to fakt trvá. A vidíte, že tady krásně z výfuku nám plápola oheň. Ach jo. Vždycky mě dokáže vytočit, když mě tady, když mě lidi v té hře blokují. Jinak 17,1 reload, když tam mám pouze velký zrádlo, což je opravdu hodně. Ten stroj nedisponuje fakt nějakým brutálním DPMkem. Každopádně, bože, to to ráno nevyšlo. Nemůže se bohužel přetřela s nebo je strojkou, takhle to nefunguje. E, na tu jestrojku jsem měl třeba standardní AP, protože standardní AP má 291 mm penetrace a Uh, tu je strojku bych potenciálně mohl probít, no. nicméně přesnost to dělá mě úplně... No řekněme, že to nebylo úplně vončo. Každopádně tady je ta 34. Tak zapnu si počas rozpadu, dám mu za 800, zajedu si, dám si adrenalin, protože chci těch ran při poločasu rozpadu a pokud možno co nejvíce. Tak. Budu muset nejspíš zabít tu 34 dvojku, což Budu dělat nerad, ale asi mi nezbyde nic jiného. Bohužel nestínu hečko s časem do 1375. By, ta by šla na ránu, tak zabiju se tady. Nezabiju, já jsem hloupý, já jsem měl střílet goldový AP. A hlavně jsem si měl zamířit jinak než přes auto-aim. To je moje chyba, to je moje velká chyba, kterou jsem tady udělal. A já bych potřeboval pomoct a já bych potřeboval vyhýlovat, protože je to docela svízená situace toto pro mě. Už jsem umřel na to a AMXový kempení. Spoluhráči mě nehýlovali a já jsem to zahrál hlavně hrozně špatně, že jsem zase zůstal hrozně otevřeně. Já když hraju ty Mad Games, tak mám vždycky hrozný tunnel vision. Neskutečným způsobem se soustředím na ty speciální perky a na jejich využití, že zapomínám na úplně základní uh, triky, na úplně základní dovednosti v té hře. Takže nedá se bohužel nic dělat. Uh, je to moje chyba, určitě Mad Games mají mnohem větší potenciál než já využívám, ale ten tankenstein je opravdu sranda díky té velké damage, kterou dáváte. Uh, nicméně, pokud dáváte velkou damage uh, goldovým AP, tak to úplně nevydělává tak, jak byste chtěli. Tohle bylo bydlo je hodně zajímavé, uh, náš tým by toto měl pravděpodobně vyhrát, uh, protože dával prostě za 800 třeba šestkám, sedmičkám, i osmičky to extrémně zabolí, je to damage, kterou prostě dává pancer. Uh, a hečkama budete schopni dávat 1100, 1100 borsik bude schopný jít na ránu, takže to bude taky zajímavý. Ještě se mi to zrovna nepovedlo, ale jestli budu hrát s A ať už tady na, kontributorském účtu, protože ho Tanknesteinem u sebe nemám, anebo u sebe na účtu, jestli se asi ho koupím, tak to bude tak se o to určitě pokusím, bude to sranda. Tak, tohle to už bude výhra. No, to AMX už se spotlo, takže stojí na místě, kempí, nějak nemá úplně tendence si zajet. ale teďka umře, takže. Nakonec. Další vyhraná bitva, kde jsem toho bohužel moc neudělal, pokud se nepletu, tak mám jenom jednu ránu. Jenom jednu ránu. A vidíte, že i že jedna rána damage, že to je docela slušný. Opět krátký pohled na výdělky. Máme se ještě třetí bitvu v Mad Games. Vidíme, co se nám podaří zahrát. Rád bych asi potkal osmičky a měl pořádně prostor si zastřílet. Protože ten tank když to je, na to má potenciál. Ale dostali jsme šestky, což bude taky stranda. Protože tady je spoustu tanků, který se dej vypnout. Třeba ta T37 jde vypnout na ránu, M6 s trochu štěstí taky, pokud probiju Hčko. No no no, toto to bude, toto to bude nádhera, tak opět vyšlu tým na Ačko e, Já tam půjdu taky teda Na Ačkovou bázi a Já si přinastavím teda Toto Protože to mám trošičku jinak nastaven, než jsem Než jsem měl v myslu, tak Opět vidět pomalý otáčení toho tanku e, Opět spojenci mají tendenci e, Mi překazit moji cestu na pozici Tím, že si přede mě najedou A zastaví se takový jsou totiž nejlepší. A rovnou si nabiju goldový AP, protože jsme v šestkách, 170 penem mi bude stačit na všechno, co potkám. Možná Arl na vrchní plát nepůjde, ale tak běž to jistí. A se najdu asi agresivně rovnou na B, bych mohl najít nějaký tank, mohlo by to hodně zabolet. Tam, tamhle vidíme asi si ještě nechci nabíjet poločas, takže mu dám normální ráno. kde poločas si chci už tři na ty tanky, jak tam jsou naakumulované. A jak dál mě třeba na H, na zadek M6 nebo Cromwell. Už se tam asi nedostanu včas, protože jsem hodně pomalej. Něco mě střílí. Bude to T37 s malým dělem. Nejspíše. A nebo to byly hečka. Nebo nevím, co jiného by to mohlo být. Každopádně. Tak. No zabijem toho Cromwella, nebudeme se s ním nějak tady trcat. No a měl jsem být adrenalin, protože teďka nebudu mít tam to na tu M6, ale M6 půjde na ránu. M6 půjde na ránu, Byšla na ránu hečkem. Dobře, vystřelím se do něj. To je trošku škoda, já jsem si měl, no já bych nejspíš na tu rudinu nemohl. Když jsem měl nabitý poločas rozpadu, takže ono to vyjde asi v celku na stejno. Vole! Rudina tady dělá docela zajímavý poskoky. Tak, sklopím na ní, sklopím na ní, sklopím na ní, sklopím na ní. Tak, třetí kill, 18 damage. Ta první bitva byla teda výrazně nejlepší. Teďka mě to VKčko má healing, takže mě může healovat. Malinko. Tak tamhle ta T37, která půjde hečkem na ránu, jak nic. A mají ještě tamhle bůdok, takže... Jakmile vyjede, tak si zapnu čas rozpadu a zkusím ho zabít. To se mi povedlo. 823. Vůbec žádný problém. No, a zbývá už jenom ta 37, kterou nějakým způsobem už na Nebo, nebo dolají spojence. Jedno z toho dostane Ramon KVS. -ka. Takže nakonec 4 kily, na 3000 damage, docela pěkná bitva. Takže 2600 damage, opět tady nějaký kredit padnul. Ten stroj má docela pěkný vydělávací potenciál, dá se s ním vydělávat docela pěkně, ale pamatujte, že normálně na publiku nebudete dát 800, uh, budete dávat nějakých těch 500 a tím pádem ty damage s tím na nebudou zase tak jednoduchý, ale stroj je to rozhodně zajímavý. Takže to je asi všechno pro toto video, nebudu to dále prodlužovat, všechno potřebné jsem vám řekl, gameplay jste viděli, takže není uh, proč video dělat delší, takže já už vám jenom poděkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem, můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, taky můžete kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka subscribe, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video, nebo zapnu stream, tady u mě na YouTube. Můžete taky sdílet můj kanál, nebo toto video, aby ho viděl co nejvíce lidí a dosáhl jsem dalšího milníku 2300 odběratelů. Teďka jedeme fakt rychle, takže za to bych vám chtěl poděkovat. Uh, to je už opravdu všechno. Já jsem Xero. Moc děkuji za sledování ještě jednou. Mějte se moc hezky a ahoj.